modlatele, zemělačky a tak dále. To je nadělení. Jestli to tak půjde dál, tak celý se změní. Změní nejen člověka, i zvíře či brouka. Změní prostě každého, kdo se na ně kouká. Špatně budky sledoval, pořád vaše s námi. Tak si chtěl dát žíjalo se železy a hrame. Tak si chtěl dát žíjalo se železy a hrame. Žížala však viděla spoustu akčních filmů, špaček to netušil, zatěl kýzivu. Na zámku vypukla neskutečná rvačka a v níž poprvé Žížala uškytila špačka. Jak se stalo pot? Jan skácal. Jedna tyčka, druhá tyčka, třetí tyčka, potom půl, čtvrtá napříč jako příčka, hned tu máme pod tu půl. Druhou půlku uděláme jako první pod tu půl. Pátou tyčku křesté dáme, další příčku, další kůl. Dřív než vítr plůtek sklátí, nahrnem ke kůlům zem. A až bude pevně státí, hodem ten pod přelezem. Televizní děti, Jiří Žáček. Jak jsou čilé, jak jsou chytré televizní děti. Čtou a píšou ve třech letech, diskutují v pěti. Všechno znají, všechno vědí, co bychom se báli. Zvládnou velký poezie, ba i seriály. Přehádají učitelé, troufnou máme táty, mezi dvěma večerničky složí doktoráty. Proč pak pro ně stavět školy, internáty, menzy? Než vyrostou z krátkých kalot, budou dávno v penzi. Krámek, František Hlas, kde co vám tam prodají? Špenlíkové semínko, růžky ptačí, opentlené malinko, rychlo stračí, kůži vody, strach osyky, pírko škody, entertiky, chyceného bycha, mňouky kočičí, za pět prstů ticha, i a osličí. Usušený sníh, hadí korunky, chlupy na dlaních, tečky z verunky. Jenom dírky do jehel tam nemají. Moje tuška ušatá, jen vyňovský. Moje tuška ušatá, poskakuje sem a tam. Buď to píše nebo kreslí, neptá se mě vůbec, jestli může papír počmárat. Proto tušku slovo mám rád. Buď to čmárá nebo píše, zvířata i jejich skrýše, kreslí, když jim napadnou květy, které jim spadnou. Moje tuška všeho schopná, včera vyskočila z okna, vyvolala paniku, rejděla pochodníku. Moje tuška ušatá, poskakuje sem a tam, tuhu má a taky uši, všechno slyší nebo tuší, láká kluky, děvčata, moje tuška ušatá. Bajka, měl škratek. Zvláhnil se kos do kosice, láska ho pomáhla. Přestal zpívat na osice, začal si hrát na data. Ale stromy nejsou z vosku, poznal to ten nedíl. Má tyčka těžký otřes mozku a už ani nespívá. Sedí v trní, jen se pěje, v hlavě bzučí tisíc vos. A ta kosice, ty už pije na osice jiný kos. To neponaučí. Když si člověk nebo pták hraje, čím není, tak dostane na zoba. Popelka, Miloš Kratochvíl. Ze všech holek v naší čtvrti je nejhezčí Ester. Maminku má hodně přísnou a je ze tří sester. Tatínek je popelářem, takže je věc jasná. Utrhl jsem tři oříšky, ať je holka šťastná. Třískla šutrom do oříšku, jednou dvakrát po třetí, ve dvou byla zdravá jádra, z třetího prach vyledí. Žádné boty, žádné šaty, ani nitka zlatá, zuří Ester, zuří máma a ještě víc táta. Prskal steky, kulil oči, zapálil mu tváře, ty si budeš dělat čoufky z dcery popeláře. Tak skončila moje láska k pohádkové nevěstě. Popelář mě z kukavo zahodil dva dny po městě. Nosorožec Emanuel Frinta. Být nosorožcem není snadné. Což dítě nebo člověka dost často vůbec nenapadne. Ani se daleka. Je k tomu nutná hustá kůže a různá řada různých vol. Není to ono, když není na rypáku rok. Být nosorožcem někdo jiný, například kozel nebo pes. Zvládl by to sotva z poloviny a vůbec by se neunes. Začal by mečet nebo štěkat, dávat pac nebo víc. A kdyby toho musel nechat, stal by se z něho škaromít. A svěřil by to sotva krávy. Dopadlo by to podobně. Z čehož je vidět, jak je správné být si sám sebou osobně.
Věrný škrtič, Miloš Kratochvíl, z nejznámější draze Růhadů, pan Hlavatý z Třebíče, mi dal jednu zvláštní radu. Kup si hada škrtiče, jen málo zatvoru se tak tulí k člověku a svou kůží plnou vzoru je doplňkem obleku. Na všechny slavnostní chvíle si pan Hlavatý uvazuje do košile krajtu místo kravaty. A krajta navíc sleduje bystře a bděle, co její pán povídá. Když uslyší, že malé to, co říkat nemusí, i hned pana krotitele nenápadně přiškrtí.